pilíře, na kterých dřív stál náš svět, pilíře, které jsme všichni považovali za neměnné, stabilní, spolehlivé. Tyhle pilíře se začínají jakoby rozpouštět, rozpadat. Myslím tím především víru, absolutní víru, kterou měly celé generace v demokratické instituce. Ač narozen na území tehdejšího Československa, tak jsem přišel do Spojených států s jedním kufříčkem a s jedním psacím strojem a to bylo všechno. Od samého počátku ke mně přicházeli lidé, které jsem předtím nikdy nepotkal a ti mě říkali, odkud jste? Z Prahy, z Československa. No to je ohromně zajímavé a já vám gratuluju a vy musíte být odvážný člověk a co pro vás můžu udělat? A jeden mě dal 2 ručníky, někdo mě dal, věřte, nevěřte, kastroly. A pomocí těchto ručníků a kastrolů a těch křesel nebo židlí a stolů jsme si během několika dní, já a potom ještě 2 moji přátelé byli schopni zařídit celý a velmi pěkný byt. Já jsem tak hezký byt nikdy neměl v Husákově, Československu, protože jsem jako mnozí z nás žil v jednom bytě na Letné, kde nás byla celá řada generací. Mám pocit, že jsem se skutečně v tom pozitivním smyslu, já a moji přátelé, jsme se skutečně stali Američany. Částečně díky tomu, že ta země otevřela velkoryse svou náruč pro nás, pro všechny a přijmula nás. A částečně proto, že my jsme se i Američany stát chtěli, zejména za studené války, kdy to pro nás byla určitá morální záležitost. Vzpomínám si často v tomhle kontextu na jeden rozhovor v Shakespearově Hamletovi, kde Rosencrantz a Guildenstern se pokouší z Hamleta vytáhnout nějakou tajnost. Hamlet rychle pochopí, že s ním hrajou tuhletu hru a z kapsy vytáhne takovou píšťalku a řekne, zahrajte mě na tady tu píšťalku. A jeden z těch 2 říká, ale princi, já na tu píšťalku, řekněme zobcovou flétnu, hrát neumím. On jim říká, podívejte, já jsem složitý orchestr a vy neumíte zahrát ani na obyčejnou píšťalku a přitom chcete hrát na mě. Ale přece jenom máme tuhle malou píšťalku českou. A někdy s jedním nebo s 2 přáteli, s nimiž jsem ten velký útěk do Ameriky tehdy v 70. letech plánoval, se setkáme a zahrajeme si na tady tu píšťalku. To je pro mě ta nádherná věc, kterou nemůžu sdílet ani po 40 letech s lidmi, kteří neprošli tou zkušeností 50. let, kdy jsem chodil do základní školy, nebo 60. let, kdy jsem chodil, dnes se tomu říká gymnázium, tehdy to byl SVVŠ, a potom ta raná husákovská léta. Člověk má v sobě zabudovanou povinnost pomáhat, která je prostě zabudovaná do lidské DNA. Tím pomáháním člověk vlastně hledá znovu sebezájem. Člověk dělá dobro pro sebe. To, co platí pro konkrétní individuum, podle mého názoru má platit pro stát.